Čus, tady je zase videjka a dneska další videjko zase tady z Magic Craftu s Maky. Čusík. Dneska tamhle Maky zase někam běží. Dneska lidi, budeme teda na začátek, půjdeme na začátek na toho Kiklopa, jak jsme vám slibovali ještě minule, takže na ní dneska půjdem konečně. Protože minule jsme tady měli trošičku jako větší bitku, no. Trošku ty stromy tady jako nepřežili, co si budem. A potom jsme se s Maky rozhodli, že bychom se teda mohli konečně kouknout teda do nějaký té jiný dimenze. Mluvili jsme nějak o tom, že bychom šli do té démonní dimenze, ale nakonec jsme se rozhodli, že půjdeme úplně někam jinam a půjdeme za krysama. Démonů jsme měli minulý díl už hodně. Přesně tak. Takže já jsem spíš právě radši zvědavý na ty krysy, právě na tu Ratlantídu, nebo jakže se to přesně jmenuje. Takže jsem na to fakt zvědavý. Už jsme se na to koukli, jak si můžete vytvořit portál a podobně, takže víme všechno co a jak. A budeme tam mít i spoustu questů, takže určitě myslím, že ta Ratlantída vyjde třeba jenom na minimálně třeba na dva díly, což bude paráda. Tak jo, jdeme se do toho pořádně vrhnout. Maky, máš teda meč, jsi připravená? Jo, no, meč neudělal bys mi novej. Jako mohl bych udělat, no, jako... Že jo? Stačí říct, jako já... Už si říkám. Cože? Já mám ironovej teda, ale jako... Chápu, prostě... Diamant. Meč od Wendy je prostě lepší. A diamant plus. No, ne, to je můj. A oh, škoda. Já mám to na ten, a nevím, on... Jo, to je vem... Pozor, ono na tom meči, já mám Vampire Slayer, jakoby tu nějaký enchant, to je zajímavý. A když mi teda přijde, že to teda moc jako těm upírům moc neubírá, to je jedno. Jinak, máme tady teda nějaký krev, takže si můžeš nasát krev Včkem. Mám, já jsem teďka byla, takže v pohodě. Dobře, já jsem tady teda jako nechával dělat v tom grindru, takže mám toho tady docela dost. No a jdem se to teda vrhnout, takže já to tady mám teda přímo i hozený waypoint u toho Kiklopa, takže... Portuju se k němu. Dobře, tak portni mě pak. No a teďko koukám, jestli tady teda, on byl tady u tohohle lidi, jo? No takže... on je blbý, že oni se spawnujou kde chtějí, podle mě. Že jo, no. Tady jsme ještě nenašli jakoby nikdy, jo, tady je ten muž. No právě, já tady u něj jsem ho tady, tamhle, jo, je tam. Takže jdeme na je lidi. Je tady někde žába. Ne. Já slyším žábu. Dobře, ježiš, ale tamhle ten spavner, zase ten zmetek. No, ježiš, ono jich je tady víc, já chci žábu. K čemu chceš žábu? Nic, jenom jsem ji slyšela. Ale to je Maky jenom v pozadí, to není no, jako, že... to je škoda, proč tady nejsou žáby? Boha. Dobrý, tak já to začnu asi tím, nechoď k němu, protože tam je ten spavner těch zombíků nějaký. Víš, co myslím. Jo. Tak jo, já tady má totiž ty ovce. Já po něm vystřelím. Hele. Jo. A on si mě nepřijímá? No, vidíš, možná buď rád. Jako já jsem, já musím snažit trefit i do voka, a ono jako nic. Do voka. No jako třeba víš, že by to pomohlo. Tak mám jít už na něj? Ale jestli chceš, možná. Chtěl bych se trefil. Jo, on má zavřený voko, on chrápe. Ne. Dík jsem ho několikrát trefil už. On spí? Počkej, on má 2500, co? Já... Já jsem dobře. Mrtvej. Právě mě asi roztrh. Dobře. Vejpůl. Makinu právě roztrhl vejpůl. Super vědět. No, tak to bylo důležitý. Hele, tak se asi nejvykašlem. A můžu se říct jo! On mě taky teďko sebral. A sežral mě. A jo, už má oko, ono měl celou dobu zavřený. To je zmetek. Tak, počkej, píšu si lomeno home, beru věci a mizím. Jo. Vidím to úplně stajně, takže lomeno home a je to. Takže lidi, radši půjdeme do té Ratlantie, protože to je fakt špatný. Ještě mám nějakého červa, co to je? Červa. Můžu ho kousat. Jsem ho sežral. Dobře. Jako jsem vysál z něho krev. Můžeš mi říct, proč mám na sobě baťoch jako v obráceně? Pojď se na mě, Maky, prosím tě. Já mám baťoch jak ze zadu, tak i ze předu. A jo. Pustý. Nechápu trošku. A hlavně mi zničil všechny věci, co jsem měl na sobě, což je fakt jako paráda teda. No, jsem jako strašně moc rád, děkuji ti moc, Kiklope. No a jdem se teda vrhnout na tu Ratlantii. Vlastně co musíme udělat právě proto, aby jsme se tam mohli dostat, tak musíme mít takzvaný nějaký token. Ten si můžeme koupit tady v tom shopu, protože ten token je strašně vzácný a padá jenom z těch
krys, když zabijeme nějaký ty krysy, takže by bychom museli nějakýho toho krysaře tady hledat. A cože chceš? Token. Takovej Chunky Cheese Token se jmenuje. Počkej, možná. Ten nemá šmaky. Počkej, a proč? Já nemám všechny ty peníze. A jak tam vidět? Však já měl 5 táců. Já jsem teďka totiž někam... Ne, tak ne, nemám asi. To je hustý, ty můžeš vyhledávat to v čestkách. Zajímavý, hele Maki, dej si prosím ti ten shop. Máš peníze? Ne. WTF. Tak asi vždycky, když umřeš. Tak to je fakt super. Já měl totiž lidi přes 5000 peněz a já říkám, tak že bychom si jako udělali toho, že by se tady do tohohle shopu koupili. Do prčic. Už ty slepice na mě útočí. Dobře. Nebo oni se zabijí mezi sebou. Aha. A mě se točí šiška. Dobře. No jelikož teda tohoto se teďko stalo, tak já se lidi na to vykašlu. A bohužel teda ty peníze si givnem, protože... Oni fakt útočí mezi sebou. Tak to je dobře, ne? Ty velký slepice, ne? Jak jako? Ty peníze si givnem, protože jsme počítali s tím, že bychom by, jsme jako, že by nám to jako mělo jít. Mé kohoutí zápasy tady mám. Dobře. Hele, 5 táců, teda přičkej, kolik, že my se nejde potřebovat. Oni už umřou. 10 táců mám večko, aha, no tak nevadí, no, prostě mám nějaký peníze. Takže, dáme si tady, že token. Už ho zabil. Accept. A mám ho. Takže, máme zároveň i challenge completed. Jo. Mám takovýhle token. Jo, mhm. Kam to dáme? On se vytvoří portál. Někam daleko. On jako mi malej bude. To nevadí, já bych to dala na tuhle tu stranu, ale nemám dřevo, abych se ti tam postavila. Chvilku seberu dřevo a můžem to tam dát. Seber dřevo, v pohodě, Maki. Úplně v klidu. Já pak nemám furt sekerku, já dement. Jsem si ji furt neudělal. Jo, a já nemám armor. Já taky nemám právě, no. Divný. Si budeme muset nějaký sehnat potom v té Ratlandii. Boha, to je skloňování zase. Hrůza, děs. A to můžu vyhodit, nevím, k čemu to furt mám u sebe. A no uvidíme, no, jako jak to tady s těma krysama teďko bude vypadat, já jsem to fakt zvědavej, co tam jako sakra bude v těch, u těch krys. Jako, máme se rozhodně na co těšit lidi, hlavně těch questů, co tam máme udělat, to je jako taky spoustu. Maky kopej. Tak. A dám to třeba sem. Hele. Oh, ten je hustý portál. Musíš tady zase bojovat. Vážně tady po nás teďko najednou jdou zase ty nějaký dementi tady. A Makina vůbec nemluví. Jo, sorry. Pojď. Ta byla tak zapojená do bitvy, že vůbec nevěděla o ničem jiným. No jasný. Tak jo, hele, jdem se do toho vrhnout, jdeme tam skočit. Proč mi bouchá? Já tě nebouchám. Kdo jiný by mě bouchnul? Co je? Já jsem tě chtěla kousnout, nic. Tak jdem tam? Jo. Tam jako do toho skočit, jo. No. A nic se neděje. Teď já jsem furt tady. A teď se mi to spamnuje teprve, já si říkám, proč se nic neděje. Jo, už jsem se lekla, já byla furt v tom světě. O, padáme, rychle drž space. Jsme ve vodě. Hustý. Wow. Bacha, tady jsou samý piraně! Aha. Tak počkej, tak já rychle plavu na břeh. Tady jsou piráni lidi. Hej, pak portní. Jo, neboj. Rychle, tep... A jdou po mě 3. Dobrý. Tady jsou piráně? Ty vogo. Jo, já vidím, no tady je kupa. Tady jsou Maraka. Všude. Je, papoušek. Džungle. Jen tak džungli v klasickém světě nenajdeš. No tady je úplně všude. Wow. Tady jsem ještě nebyla v tomhle světě nikdy. Já taky ne právě, v Ratlandii jsem nebyl vůbec nikde. Ratlandii, co mě to připomíná? No. Takovej ten film, jak si vytvářej svůj příběh, je strašně starý. Vůbec nevím. Já tak teďka taky ne. A chodí tam přes most, nebo přes vodu. Nevím. Terabitie, nebo jo, co takového. Jo, vím asi už. Jo. Dobrý, hele, máme teda quest splněný. Jo, dej si tady po svej point. Jo. To bys možná, i když tady jako nemá žádný portál, jo, to je fakt. Já vůbec třeba reálně nevím, jak se dostaneme domů.
I tak si ho sem dáme, jo. Dobře. A co tady chceš napsat? Nevím. Vstup, nevím. Já jsem si šel jako v opici. Takže portál není. Já portál a otazníky jsem tam dala. Dobře, jenom kouknu na ty questy. Takže Visitor Atlantis, to jsme udělali. Takže můžeme si tady teda sebrat nějaký věci. Mám nějakou cheese site, jakoby kosu. No. Torčky, to mám. Red on Arrow, dobře, to je prostě krysa na špejli nějaká. Cheesy, maky, já mám pastičku na myš. No, to tam bylo, to jsme už viděli u těch villagerů. No, to je zajímavý. OK, a co tady teda vlastně teda v té Redlandii teda máme dělat? Já vůbec reálně nevím. Co tady teda je za questy? Red Glove Petal, to je jako co sakra, máme získat nějakou kitku, maky. Dobře. Vypadá taková jako celkem zvláštně, jako kdyby tam byly malinkatý očička těch krys. Ok. Třeba jako reálně vůbec nevím, takže jdeme to tady teda nějak trošku nejdřív prozkoumat, ale potom možná strašně budeme... Strašně rychle se tady ničejí věci, některý. Jo, protože já mám sekirku dobrou. Dobře, ale já se portnu na makinu. Dobře. Půjde to tady teda nejdřív nějak trošičku prozkoumat, protože... Co je tohle za strom? To je palma. Tropical Garden. Je to tady fakt jako zvláštní, jako hlavně jsme zatím nenašli vůbec žádný ty krysy, což je jaký zvláštní. To je nějaká glowing mushroom, dobře. Nevím, neumím si představit, že tady budou nějaký krysy, tady bych si představil, nebo krysy bych si představila v nějakých kanálech třeba. Ne. No co je to tady před náma, tady to bílý, obří, tady ta stavba prostě. To je jak podle mě ten... Akvadukt. Ne, myslím jako most. Je to přijde jak akvadukt nějaký. A jako most k čemu? Nevím, jdu se podívat, co je nahoře. Tady je voda. Počkej, tak já vylezu. Tamhle už vidím nějaký taky stavby. Přímo před náma tamhle vidíte to? Ne, nahoře je voda. No to je akvadukt, maky. Hele, tamhle je to. Když vylezla jsem nahoru, pojď se partnout. Já už taky jsem nahoře. Tamhle je socha krysy. A nahoře má lapis a zlato. Počkej, tak já jdu za tebou teda tím pádem, ukaž to. Kde? Tamhle. A jo, hej, tak to tam jdem. To se teda jdeme tam na to kouknout, protože tady můžeme možná přeskočit na tohleto. Mám dřevo. Dobrý, já jsem tam. Já to nepřeskočím, takže... Chvilku. Takže maky ryb. Ano. Tak, už jsem tady. Tak tam teda jdeme schválně k tý kryse, uvidíme, co tady teda jako najdem. Třeba už nějaký konečně krysy, že jo? A nebo jsme prostě v nějakým určitým biomu, který je jako takový blbej na to, nekrysí. No, nekrysí. Ano, lidi, jsme v nekrysím biomu v krysím světě. Tak prosím, že něco napadlo. Jo, ale jako jo, dává to logiku. Jak se ne, fakt krysy bych si prostě představila v nějakým kanále. Jo, pozor, to je... Rat Marbled Cheese, tady ta bílá, to je sejra. Okej. Okay. Mě teda fakt jako nenapadlo, že to bude sejra. Ale jako přetexturovaný, kde seš ty maky? Já? V pohodě, já jsem byla kousek od tebe. Joha. Ale tak já lezu nahoru jo, ale nevím teda, co tam jako nahoře najdem. Vezmu lapis. Ona jenom ta krysa má prostě právě lapis nahoře. A zlato v ruce. No, to je jako všechno, ale... Maximálně, že by počkej, je nějaký vstup, jasně, a vevnitř v sobě má taky zlato. Block of gold, tady má všude ty kráso. Aha. Tak jako brát si ho můžem ten gold, jako jo, neříkám, že ne, vzal jsem ten block of gold, ale to je tak jako nějak všechno, co tady teda jako momentálně jakoby je. Já si myslím, že mi budeme muset najít prostě nějaký jiný biom. Že jak Maki řekla, ten je prostě nekrysí. Ale jako jo! Je, protože jako... Co je tohleto? Je to ten marble cheese, nic víc. Já myslím, že to bude něco jako ještě. Musíme prostě najít něco úplně totálně jako jinýho. Jinak se prostě nikam jako nedostaneme, si myslím.
Veď maky. Jo. Jsem už zase nahoře. Teď ještě koukám, co je tady vedle. Co je sakra tohleto? Taky prostě jen nějaký sochy. Proč jsou tady jenom ty sochy a nic víc? Nevím. Nebo jako kdyby tohoto byly nějaký ty, jak nějaký pozůstatky, jako ty, to jejich impéria, víš co? No, tamhle je Sejra. Já jdu, jsem hned vpravo od tebe. Tady je Sejra. V tý, v... Ve vodě? Ne. Tady je totiž kejvka. Aha. Ale nevím, čím to mám jako vykopat. Všim to jde strašně blbě. Zajímavý. Co jsi udělala? Sebrala jsem ten Sejra. Space Exploration, dobře. Tak jsme udělali nějaký quest. A ani nevíme lidi, jak jsme ten quest udělali. No já jsem sebrala Sejra. No, no jasně. Ale jo, to by chtělo. Ten Sejra. Počkej, ale když otevři ten quest. Hned. Já musím někam jen dojít, protože tady mám něco, co to je sakra tohleto. To je tohleto? Ty jako ty jsi mega daleko. Já prostě jdu já někam. Já jsem byla hned vedle tebe, víš co, jako s tou kejvkou. Počkej. Slyš mi nějaký zvuk. Jo. A už jsem ho zase neslyšel. Hele, mně přijde, jestli nejsem náhodou v tomhletom, lidi. Tak mě portni. Já tě vidím, já jsem byla přes tu tady ale tom, co je to pod náma? Jo, nevím, ale otevři si ten quest. No. Dostaneš tam kalhoty. Počkej, je to v tom Space Exploration, viď? Jo, jo. Oh. Ale když klikneš na to zelený. Počkej, Space Journal nebo Journey to Space, tak no. No a co mám dát? Já jsem dal Journey to Space, tedy Space Journal. Dobře. Ale co to je, sakra? A jo, tam fakt něco je. Že je to nějaký zvuk, viď? Otevři to. Je to jsou nějaký... To nejde otevřít. Nějaký kalhoty. Ty ale fakt v té vodě, ale nevím, čím to mám jako... Právě, nebo tak já mám krumpáč, jo? No, já taky, ale ono to... Nejde kopat. Jo, jde hodně pomalu. Obože jsme pod vodou, že jo? Počkej, ale to zničíme. Ale nikdy to nepíše žádný blok, co to je? Taky mi to nepíše. Ty... Jestli vypustím zase něco hroznýho. Já nevím. Snad ne. No třeba tam budou krysy. Konečně. A počkej, to vydává logiku. Když je to hra Atlantida, tak budou pod vodou ty krysy. Ale ne, vykopala jsem jeden ten a nic. Já jdu dál, tam, já jdu hloubš. Já se jdu prokopat odsaď. Já to furt zkouším lidi, nevím co, tohoto, co tam sakra najdem, ale... Co to je? Stále nic, a počkej, co to je za blok? Myrmex? Já vím, co to bude. Není to drak? Ne. To jsou... No, to jsou ty... Kurně, jak se jmenujou... ne pavouci... Ty, jak mravenci. Jsme už proti ním bojovali? Mravenci to jsou. Tak to nám pryč. To je stejný zvuk, protože tam bylo právě něco, že Myrmex. A to, ten Myrmex, ten si pamatuju, že... Jo, jsou tady! Jsou tady, vychází o tamtud, vypadí! Tak tam nechoď. Půjdou za mnou, ale... Půjdou... Jdou do vody? Jdou do vody, ježiš, máte hnusný zvuk zase. To jsou zrovna pracanti, no. Tady, koukám. Jaj. Zrovna bych teda jako nečekal, že teda v Ratlanty teda najdeme podělaný mravence. No, jako taky bych nečekala, že předtím jsme to vlastně našli v poušti, když se to tak vezme. No, lidi, dejte nám asi chvilku, my se teda pokusíme tady teda asi něco najít. A až něco najdeme, tak asi dáme vědět. OK lidi, tak nakonec jsme to celkem jako tady projeli celkem dost toho. A nenašli jsme vůbec, ale vůbec nic.
Nespawnujou se nám tady vůbec žádný krysy, nic, je to zvláštní, já jsem se koukal dokonce i na oficiální wiki stránku ohledně tohoto modu a vůbec tam jako nepíšou o tom, že by se vám to tady nemělo spavnovat, je to takový zvláštní, že by se vám prostě mělo spavnout snad až 10 typů mobů tady. Jako samý prostě různý krysy, jo, což je prostě zajímavý, že nám se tady nespavnuje vůbec nic, je to fakt zvláštní. Jako já jsem se třeba teďka už portla zase na ten port, jak jsme si udělali. No. A nevidím ani piraně ve vodě teďka už. Tak možná něco s tím modem, nebo já nevím, jo, mám se umřel. Možná je to fakt něco s tím modem, jakože to nějak prostě je to něco chybného, nebo nevím. Možný to je. Takže jsme se rozhodli s Maky, že nakonec teda půjdeme asi domů. Jo. A tak nějak jsme přemýšleli, že vůbec jako reálně nevíme, jak se máme dostat domů. Ale co se tak koukal, takže prej, když dáme lomeno home, tak to funguje. Jo. Dobrý. Spavnul jsem se doma. Je to teda fakt škoda, že Ratlantida teda jako nenabízí vůbec nic tím pádem z tohohle modpacku. A myslíte ještě jako dá si jako spavnuje tady? Pojď, už jsem našla ty questy. Jo. Jakoby z toho... Jo. Klikni si na ten, na ty dimensions. Ty. No, tam jsou dole, no. Ne, uprostřed. Já mám dole, no to je jedno. Nechci nic říkat, ale no. Tady jsou nějaký kanóny. Kde? No v té Ratlantidě. Kanóny? Já jsem kanóny. Se tam tu dostal. No a já tady mám kanóny malý. Na vodě. Jeden umřel, druhý umřel. Co? Třetí, že vůbec nevím, co to je. No počkej, tak já to tam rychle ještě za tou makinou, protože to chci teda reálně vidět, ještě se rychle dostanu do té Ratlantidy. Tohle je docela jako teďko zvláštní, takže uvidíme, co se začal tady teďko bavit. Jo, já něco slyším. A jo. Šum, a mě, byly tady ještě dva, jo. Nechceš mi říct, že to je... Taky to umřelo. Jo, jo. To je krysa! Jako na tom byla krysa? Ježiš, a jo? To je krysa! Protože když si otevřeš questbooku... Počkej, já jdu k ní. Jdu k ní. Neva se despavnula. Aha. Co to je? Proč se to despavnuje? Nevím. Ale otevři si pak tu questbooku, až vylezeš. No. Ale tam má divný strom. Nebo má divný dřevo. Jaká palma to je, jsem se koukal. A dej si tam dimensions. No, to mám to tady otevřený, jo. No, a tam máš, jo. Co? Ty questy. A dík to už tady celou dobu jsem říkal na začátku. No a jak... Tím pádem jako můžeš sebrat nějaký věci a tak. To taky by mě zajímalo, no. Hej, cheese cannonball. No, to asi těžko. Nevím, je to takový zvláštní, prazvláštní. Proč se nám to nespavduje? Jako, ještě někde bude nějaký kanon, protože slyším, jak taky to slyším trochu, no. Bombarduje. Takže lidi, asi na to třeba přijdeme třeba někdy v budoucnu, ale dneska už to asi fakt ukončíme. Takže jo. Asi tak, uvidíme se někdy příště a zatím čus. Čus.